Slovinská architektka Aida Balderman-Plesník v roce 2008 dostala významnou studentskou Prešernovu cenu za architekturu za svoji diplomovou práci jménem Šperky inspirované dílem slovinských architektek. Při svém teoretickém výzkumu jako první ve Slovinsku objevila, že na Plečníkové fakultě architektury v Ljubljani po druhé světové válce vystudovalo více žen než mužů. Jejich spolužáci, zejména například Edvard Traunikar, většinou už měli svoje uznání, památníky a monografie. Ale o ženách nebyly téměř žádné informace. Aida se vydala cestou za pionýrkami slovinské architektury, ve kterých hledala inspiraci pro vlastní návrh šperků. Zjistila, že mezi Plečníkovými diplomantkami vynikají 3, které byly zároveň i jeho asistentky. Měly bohatou a zajímavou tvorbu a viditelný Plečníkův vliv ve svém tvůrčím výrazu. Jedna z nich byla také architektka a sochařka Vladimíra Bratuš, Láka. Z kraje roku 2006 se mi zavolala, zda by nemohla použít její opus pro svoji diplomovou práci. Byla čerstvě po operaci srdce, tak těžce mluvila a říkala mi, já ti zavolám za 14 dní. Pač ještě musí nachystat Plečníkovou bystu na Hradčanech, kde jsem já do té doby ještě nikdy nebyla. Nicméně, když se mi po těch 14 dní zavolala, bohužel oznámili, že umřela. Měla jsem to štěstí a privilegium, že jsem mohla jako první vstoupit do jeho domu, v kterém se nacházel i ten ateliér, a udělala ty historické záběry. Dneska ten prostor už není dostupný, nic už nevypadá, jak bylo. Všechny moje foto a videozáznamy dostal taky Muzeum architektury v Ljubljani, pomocí čeho uvidíte, jak šel vývoj dál. Návštěva České republiky vůbec nebyla v Aidiných životních plánech. Po roce zaměstnání ve Zlatarní celě jí čekalo místo v architektonickém byru v Kodani. Na jaře 2007 se na školení osvětlení v Curychu setkala s mladíkem, který se jí zeptal. Vy jste Slovinka? Znáte Plečníka? Já jsem Plesník. A víte, že můj děda byl taky architekt? A nechcete někdy přijet do Zlína? A protože se mi nemohlo pozvat do kina, nebyla zdaleka, tak jsem musel pozvat na celý zlínský filmový festival. Holka přijela, zamilovala se a už zůstala. V květnu 2007 přijela Aida poprvé do České republiky. Na Mezinárodním festivalu dětského filmu byla členkou poroty při LEGO projektu. Jednalo se o soutěž o nejlépe stvárněnou maketu kongresového centra postavenou z LEGO stavebnice. Jak symbolické pro tento náš příběh. Byli jste někdy ve Zlíně? Je to město se zvláštní typikou. Vypadá jako postaveno z lega. Na území malého rolnického kraje továrník vizionář Tomáš Baťa na přelomu 20. století postavil moderní město, které se zapsalo do dějin české obuvnické, ale i architektonické historie.
Paťa nejen zaměstnával lidi ve svojí industrii, těm lidem taky postavil funkční město pro život s vysokými sociálními standardy. Obklopil se tvůrčími a podnikavými osobnostmi i architekty. Rychle je nejužitečnější forma, řekl světově známý architekt Le Corbusier po návštěvě Zlína v roce 1935. Taky nakreslil velkolepé urbanistické plány, ale jejich brutalismus nesouzněl s Baťovým motem kolektivně pracovat, individuálně žít. Tomu ale rozuměli lokální architekti. Právě Vítkův děda, akademický architekt Zdeněk Plesník, byl jeden z nejvýznamnějších architektů působících ve Zlínském kraji i mimo Českou republiku po konci druhé světové války. Zanechal bohatý opus. Podívejme se na jeho pojetí staveb v poválečném Zlíně, které značně vystupují z kontextu architektonických trendů té doby. Že nebyl typickým funkcionalistou, svědčí zejména trojice velkorysých vil. Liškova vila, Hanzelkova vila, a Zikmundova vila. Rok 2024 přináší 110. výročí narození akademického architekta Zdenka Plesníka. Proto Česká televize natáčí dokumentární záznam. V přípravě je také monografie. Teprve v roce 2018, dekádu později, co Aida vytáhla laku z anonymity, došlo k veřejnému uznání žen v historii slovinské architektury. Dnes nám studenti Ljubljanské školy architektury svým semestrálním úkolem připomínají 100. výročí narození Vladimíry Bratuš a také 30. výročí úmrtí architekta a urbanisty Edvarda Raunikara. U předmětu Slovinská architektura 20. století u profesorky Nataši Kosil se zaměřili na strukturalismus prostřednictvím analýzy a komparaci výrazů zmíněných autorů. V rámci 3 kompozičních úkolů hra s cihlami, skládání z papíru ve zlatém řezu a tvoření z hlíny se studenti seznamovali s charakteristikou jejich děl a zároveň tvořili svoje nové skladby. Při projektu využili fotodokumenty z Aidiny diplomové práce. V architektonické historii má Láka dnes místo spojovacího článku mezi 2 nejvýraznějšími architekty 20. století ve slovinském a i ve středoevropském prostoru. Samozřejmě se jedná o Jožeta Plečníka a o Edvarda Raunikara. Na stejné myšlenkové vlně byl ale taky jejich český kolega Zdeněk Plesník. 60. leta minulého století bylo plodné období, kdy vznikl moderní strukturalismus jako kritika předválečného funkcionalismu. Experiment, vědecké pohybnosti, analýza a syntéza představovaly základní metodu práce. Tradiční kultura řemesel se začínala posouvat k modernému průmyslovému designu. A to je důležitý. Láka spojovala 2 světy, architekturu a sochařství. A jestli Plečník ještě viděl město jako výhled, tak nová generace modernistů viděla město jako proces. Ve Slovinsku profesor, architekt a urbanista Edvard Raunikar
se syntézou moderního a tradicionálního měnil urbanistický tvar hlavního města a na fakultě architektury Ljubljany tím vybudovali zcela novou studijní směr, zvanou směr B. Základní myšlenkou bylo do nového celku spojit umění a architekturu, tradice a moderní svět, univerzálně s lokálním. Neboli jak Vítkův děda řekl, funkcionalismus je bez duše, ale když funkce diktuje formu s ohledem na souvislost vztahu, tak vznikne autentická krása. Po osudovém setkání 2007 začali Aida a Vít tvořit společný příběh jak v práci, tak v soukromém životě. Dnes manželé Plesníkovi žijí mezi Prahou, Zlínem a Ljubljanou. Ve svém portfoliu mají řadu rezidenčních i komerčních interiérů, soukromých i veřejných projektů osvětlení a designu svítidel. Aida svému příběhu o šperku dala nový rozměr a funkci svítidel. Unikátní lustry jsou ruční prací českých skláren a v různých sestavách dnes zdobí reprezentativní prostory sběratelů umění. Vít, průmyslový designér a vynálezce, je autorem i spoluautorem několika patentů, ze kterých nám ty poslední dva poslouží na závěr paralel mezi slovinským a českým designem. Když ve stavebnictví hledáme společného jmenovatele, tak ho najdeme v cihlách, blocích a modulech. Myšlenka Lego tvárnic v lidském měřítku není nová. Nové jsou technologie, které umožňují tuto myšlenku uskutečnit. Požadavky trhu a odborné zkušenosti ve stavebnictví vedly trojici partnerů k realizaci projektu, kterého pojmenovali Rychle k rychle. Jedná se o modulární systém stavebnic z kompozitu polymerů, které funguje jako ztracené bednění s příslušenstvím. Cílem bylo najít cenově dostupné, jednoduché, praktické, ekologické a především bezodpadové řešení pro každého jednotlivce, který si přeje sám účinně, čistě a rychle postavit plně funkční stavbu. Postup. Z modulových tvárnic z katalogu lze virtuálně naplánovat jakýkoliv objekt. Aplikace simultánně počítá cenový návrh a termín dodání materiálu. Suchá montáž tvárnic, včetně prvků pro podporu a uchycení veškerých instalací v rekordním čase. Nasleduje jenom ještě výlet betonem dle schématu výstavby. Rychle k rychle, evoluce ve stavebním procesu. Vít Plesník patentoval ATEX jako metamorfózu starého principu pevného závěru v novém ultralehkém hliníkovém krunýři s vysoce variabilním modulárním systémem určeným do X prostředí. Při výzkumu použil moderní technologii zvanou Rapid Prototyping. Pomocí softwarové simulace za tenkostěnné tlakové lity hliníku dokázal zpevnit stěny obalu účinným žebrováním, čímž produkt výrazně odlehčil. Realizace produktu může tak pokračovat do slevárny, obrábění porem, diagnostiky, měření kvality, broušení,
až k výstupní kontrole. Proto je tento ochranný obal či úložiště cenově atraktivní a bezkonkurenční řešení všude tam, kde jsou extrémně rizikové podmínky, jako například vysoké teploty, možnost exploze, prach, tlak, náraz a podobně. Ocení těžký průmysl, těžba surovin, petrochemie, transportní systémy, armáda, hasiči a jiní. ATEX je modulární úložiště pro převážné elektrické zařízení. ATEX splňuje nároky ochrany na nejvyšší úrovni. Dnes spolupracujeme s mezinárodním týmem odborníků v různých segmentech průmyslu, od nápadu až po realizaci. Zajímáme se o domácí i zahraniční trhy. Máme ambiciozní cíle a proto spolupracujeme s investory, kteří rozumí našemu potenciálu a chtějí být součástí našeho příběhu. Když chceš na cíl rychle jet sám, když chceš daleko, tak jet spolu. Na závěr bych řekla jednu takovou zajímavou věc, kterou si uvědomíš, když uděláš takový přehled. A to jsou ty hlavní paralely, protože všichni lidé, které zmiňují, byli to vášniví lidé, dělali svou práci jako poselství. Byli vizionáři. Důležité je, že tvořili něco, co má trvalou hodnotu a mění ten svět k lepšímu. A to sdělíme s nimi. A z toho mám dobrý pocit.